Team Assistant platforma přináší nekonečné možnosti digitalizace podnikových procesů. Zapomeňte na zbytečné složitosti a nekonečné papírování. S Team Assistant je vše řešeno strukturovaně v jedné aplikaci. Naše integrované řešení vám umožní sledovat a řídit všechny operace z jednoho místa, kdekoliv a kdykoliv, s kompatibilitou na všech zařízeních. Chápeme, že každá společnost má jedinečné potřeby a proto nabízíme flexibilní řešení, které se přizpůsobí vašim konkrétním požadavkům. Díky našemu low-code rozhraní mohou i netechnické týmy snadno vytvářet a upravovat procesy pomocí drag-and-drop operací. Jednoduše se propojte s externími aplikacemi díky otevřeným webovým službám a plynule integrujte Team Assistant do vašeho stávajícího ekosystému. Máme širokou škálu procesů na klíč, které pokryjí všechny vaše potřeby. Od správy smluv až po řešení reklamací. Všechny vaše operace jsou optimalizovány podle vašich specifických požadavků. Přinášíme vám kontrolu nad vašimi podnikovými procesy s Team Assistant jednoduše, efektivně a na jednom místě. Domluvte si demo ještě dnes a začněte transformovat své procesy.